Vítejte v útulném bytě 2 plus 1 v Ostravě Zábřehu. Byt je s výbornou dopravní dostupností, kdy je tramvajová zastávka přímo u domu. Do centra města Ostravy je dojezd přibližně 10 minut. Byt je po částečné rekonstrukci a nachází se v 3. nadzemním podlaží. U této nemovitosti mě zaujalo hned několik věcí. Jednou z nich je interiér, kdy je po částečné rekonstrukci. Jsou zde nové podlahy, nová plastová okna. Další, co je zde výjimečné, jsou krbová kamna, která jen tak někde nenajdete. K bytu náleží sklep. Na zahradě je součástí prodeje také plechová garáž. A zahradu je možné v létě využívat i k relaxaci.